Minobre S Adela, Shopaholic Adel. Konektor je na ksicht a korektor je kabel. Nejlepší na nákupy je Robino benzínka. Koupím triko prodavču pro Reborn Baby Blinka. Nejsem na ninka, jsem celebrita. Moje živnost je pro mě moc důležitá. Nechci tady hejt a pokud vás to nebaví, pojďte do Clash of the Stars, tam si vás srovná můj Davík.